Martine, ale co je? A dozadu na svý, každý hráča. Toto bude hodně těžké. Každý hráča zase, kde si najdi si. Pojď s Lukášem. Musíš, Peťo. Ale Martine, to nemůžeš se takhle nechat odehrát, musíš to odsouvat, jasný, Martin? Jasný, víš, a pak tam počne naši pána nechat. Jsem to říkal, kluci. A zase každý hráča. Pojď to, pořádně, jo? Pojďte, daj to na zem, hraj. Pojď si pro to. Lukine, proti balónu! Nebo no, takhle přesněhnout, super, pojď ale na svý. Pojď do něho. Pojď do něho. No! Jsi se zastavil. Ještě. Pojď, jedem, nevadí. Martinovi dvojkou, jo? On tam tak pomalu, pomalu. Pojď ale s ním, Lukine, pojď! Lukine! Pojď si Marťo, ale. Dobře, Oliver. Dobře, Oli. Štěpí, bojuj. Pojď bojujte, ale Lukine! Pojďte dál. Nabíjte si, Oliver. Spokojně. Nezůstaňte stát. To nebude jako bez toho běhání, to nepůjde. A už zase každý hráča. A už Ne, hráče, Martine! Máš tam hráče! Jo, takže jsi vprava, já. Takže tam. Ty jsi zabij. Tohle bude šance na to. dorážíme, pojď. Tak tam byla šance. Řekni si. Oli, pojď s tím, to je Pojď, tvůj. pojď dopředu. Dobře. Dobře, to je ono, jo. Ale musíš jít s tím, když to vypustil, tak je to gól. Marko, musíš zabrat tam. To nepůjde bez běhání. Peťo, půjď do něho. Modlí to, zvedni se. Dobře, gól máš. Každý hráča budou stíhat, jsou velcí. Pojď taky, jo. Stát se mám. Dobře, ale dobře rozehraný. Pojď. Krištofer, Marian. A nevyrážet na něho, on bude udělat míčku, musí to odsouvat, jasný. Když nebude míč pod kontrolou, tak do toho zasáhne. Ne, nenachází. Naber, Marťo. Přidáme! Dáme, co to je, do prčic. Tak se to bylo jako co za chybu. Hnedka do nich, pojďte, dneska tak daleko. Evono, hraj pod, do balonu. Neboj se toho, Peťo. Pojď. Dobře, Lukáš, dobře. Proč nehrajete? Máme balón. Mají balón přece. Pojď, hrajeme. Červená. Pojďte bojovat. Danieli, kam lítáš, když jsi obránce? Pojď, Dozadu, Mariane, pojď. Dobře. A už zavolej. Hráče. Polož to na zem a rozehraj si tím, jo? Lukine, tam musíte s kapitánem chodit, Marťo. To se na ně dělá gol. Hnedka. Nemusíš rukou. Bude hrávat půl, jo? Tam zabojovat. Ukažte si dopředu. Pojď s ním, Mariane. Danieli.
Dobře. To odkopni, Tome. Pojď. Bojuj, Peťu, Dej bojuj. si tam to tělo, to je ono. Ono, hotovo. Dani, nemůžeš mi vylítávat, musíš mít svojho útočníka. Krištofe, nestrápej mi. Pojďte ale hrát. Dani, Dobře, Luky. Pojďte nahoru. pojď ale. Ještě. A Dobře. dej go. Dobře. Bojuj, máš, je ono. Mariane, musíme hrát, Krištofe. A od sebe už, velký hřiště. Tím, bez předněhu. Tome. Dobrý, hraj, na svý. Půl balon. Dobře, ale borci, jedem, super, na svý. Dlouhej dej, dlouhej, vykopni to Tak, klidně. To je ono. Přidáme. Přidáme. Pojď, Pojďme, dáme pojďte. taky, pojď. Tak, nestřídejte už. Už ne, přijdeš. Dobře, to je ono, musíte aktivně. Furt, nebude to žádná procházka, jasný? Pojďte tam, Martine, ale tam už ne. Už se mu ukažte. Polož si čo, to je ono. Pepo, to je ono. A teďka pojď do něj. Hraj, Martine! Škoda, dobře, podívej se. Na Lukáška, škoda. Super. Nohou, to je ono. Necháme to vyměnit, ať ne Lukáš. Nebo někde, Štěpí, taky se zkusíme. Pojď. Martine, Pojď napravo. A pojď do útoku, pojď. Zaber tam. Pojď, Marťo. Prálevále. Rožek. Pojďte na ten roh. Tyčí. Pojď to, teda Adame, do prostředka, pojď. A dlouhej, pojď. Na svý. Pojď, Luky, nebo Marťo. Tam nemůžeš jít. Štěpí nohou tam. Ne, zůstaň tady, Adame. Pojď, posuň to o 2 metry dál. Adame. Postavte zeď. Olivere, postav zeď. Kolik to je plichta, že? Ne? Tak, a otočte Plichta nebo 2:1? Plichta. Proti! Super gol má! Dobře, golo. Bojuj! Hnedka chytě ho! Štěpí, klidně to mohl hodit hnedka. A kdo chce balon? Ne. Pojď Peťo dozadu! Narazí s Martinem! To dejte delší. Dobře, Pepo, máš? Pepo, Martine, pojď po něm! Komentujte. A už pojď po laní. Počkej si, Pepo, sedmička je tvoje, Lučine. Lukáši, roztáhni mi to, Lučine. Jestli víš takhle. Tomáš. Pojď.
Odpust to. Pepo, Dáváte si doproti. přednost, borci, to hrajte. Odboj to. Odolejný. Dobře. Olivere, s ním. Dobře, Vojta, nepustíš ho. Střídáme! Najdi věci hráče a hrajem. Pojď, hraje se. Peťo, před něho, Peťo. Musíš bránit, tak. Pojď Mariane, pořád, Mari! To prdel, já si říkám, nevyrážej. Tak ono, po každý, Danieli. Proč mi lítáš dopředu? Hrajem, hnedka do ní, Štěpí, rozběhni to tam. To je ono, pěkně. Hrajem ono, hraj. Běž, Uli. Tome, zaber. Dobré, máme Uli, pojď. Adámku, ruce máš. Uli, no, Obsaďte to. Daniel, jak to brání z druhé strany? ukažte si, zkus to. Tak pořád dokola, každý zápas to říká. Pojď ale, Mariane. Tam máš být, Štěpáne, vidíš? Daniel, zase, bude srdenka. Dobře. Hezky jsi to navedl. Hrajem, pojď. Točí si, pojď, Kristofe, tam ti nenahradí, se bude schovávat. Tome. Proti, Peťo. A už ho máš. Pojď. Hrajem. A do boku všichni. Vidíte to? Jak je to lehký. Střídáme! Přidáme, pojďte. Zůstane vzadu Peťa. Co se díváte, Kristofe, tak nemůže Vy tak vyrazit. jdete s tím hráčem, To říkám. sledujte balón, Každý zápas. jdete za balonem, vy jdete s hráčem, sledujte Hnedka do balón, ní, pojď. tak si nahraju, vy jdete a zastavíte se, ať narazíte do hráče. A zkuste Pojď, Martine, ten míč pojď. dávat rychleji od těch nohou. Dobře, hraj. A dozadu. Golman. Dobrá akce, dobrá. Výborně, Lukáši, výborně, Vojta. Martin, taky. Pojďte dát ještě branku. Pojďte dát branku ještě. Pojď, Marťo. Martine, do boku. Počkej. Hoď, Martine. Zkus to, Petr. Pořádně. Zase to hráč. Pořád to kopeteme jako hráč. Hraj, sám. Nedáš gól od tam. A pojď, Martine, dozadu. A už dobře balón. Martine, do útoku. Happy, když jsi tak blízko, tak do toho vleď, jo? Teda Lukáš tam neodesával. Já bych to tam čeká, že to tam přijde, že to chce hrát. Běž tam za tím balónem, pojď, doběhni to. Od sebe, Pořád, od sebe. ne.
S golmanem klidně. A už mu běžte do strany. Trici, máš ne, dopředu. Peťo, pojď. Počkej si. Nevadí, pojď zpátky, nevadí. A už běž před něho. Tak, před něho, víc bráně. Pojď tam. 4 hráče, Pepo. Adam, na nohy. Pojď, Pepa, dívej se. Tady chybí. Pojď, Pepa. Natáhni to. Sporně, pojď na góla. Lukáš. Pojď, ale. Přidáme! Výborně, to je ono. Pojď, makat. Kristofe, jeden. Danieli, pojďte blíž k sobě, teďka se bráníte. Makat, super, to je ono. Výborně. Pojď, Danieli, to prčic! Po zemi k tyčce! Dani, já to nevím, jak to mám říct. Hrej tady se svojím, prosím tě. Vyrovnaný, pojď, jeden. Hnedka proti. A už běžte. Pojď do lajny, tak, to je ono, zvedni hlavu. Pojď. Červená, pojď házet. Couvni, Dani! Obránce, Dani, tak to musí zasprintovat dozadu, ano? Jo? Pojďte si najít teď za místo, Tome, odpoutej se. Mariane, pojďme si pro balón. Mariane, musíš jí tady pomoct, Mari! Každý hráča. Kristofe, pojď. Buď tady za tím obráncem. A další pokus, pojď. Tak, to je ono. Tome! Přidáme! Pane, pojďte za mnou, rychle. Obsadíme, Olivere, už se dívej, už se hraje. Tak. Pojďte si pro balón. Martine, musíte připnout. Choďte za háčama, pojď vyrazíte všichni. A vy ty mimo hráči, tak každý musíte mít nějaký hráče. A sledovat to. Sledujte pohyb toho hráče, co se snaží udělat. Ano. Vy reagujete na jeho pohyb. Ne? Vy uděláte pohyb jako první, normálně pod kontrolou a vy proti tomu vyrazíte. Čekejte, kdy on udělá tu chybu, když on ho ten míč nebude nějak mít pod kontrolou, tak furt buďte středí na špičkách a vykrývejte ho tělem. Než budete tam máchat nohama. Ne, ježišmarja! Co tam děláte? Vojto! Jo, autu dostaneme branku jakousi. Dobře, ale každý svýho. Martine, tady na té straně. Pojď to baka tady levou. Pojď hrát, Marčo! Jo, Marčo! Dobře, Martine, dobře. Dvacet je.
Ale už je konec. Ne, ono na špičkách, pojďte. Ale štěpí!